Takže čau, tady Zínka. Čau, Pejterka. Hodně jsme se dodělali, jsme si řekli, že si pro vás natočíme takový první video, challenge. Neměli jsme skoro nic po ruce, takže jsem dal kafe. Trochu jemnější, aby nám to vážně nepoškodilo žaludky. Co potřebujeme jsou lžičky a voda. Takže, co bych tomu řekla? Snažíme se o to, kdo sní víc těch lžiček. Samozřejmě, že já to hnedka projedu, to je jasný. A pokud možno nezapíjet vodou, jen když to už vážně nepůjde. Jo, takže jako, no, podle přímo. Dobře to? Není to moje chyba. Jen abyste věděli. Takže asi můžeme začít. To chytám tam jinak v pohodě. Tak něco takhle? No. Ale to zapomněl jsem tu hodinu. Či? Fakt. Takže, to bylo. uvidíte. Jak takhle? Kafe. Můžem? Počkej, já se ještě nejdřív chci radši. Tak. Na zdraví. Dělej další. Dobře. Mimochodem, zmínila si, že bude Blade? Až prdel. Určitě to zkuste, je vynikající. Strašně to. Tak to bylo asi konec. Tohle nedělejte. Varování pro malé děti. Neskoušej doma. Tak, ahoj. Čau.